To budu vyškaku, že to dá. Lukášku, co ty tam máš? Honem do toho praští. No honem? Co Že ty tam vyrušil. máš? Co to tam máme? No honem? No ukaž, jak si umíš hrát. No ukaž to honem. Sluníčko moje malý. Teď si hrát nebudu. Bude. Mama, No honem. Takhle to umíme, ty jsi šikovná. Ty jsi šikovný chlapeček. řekni kolikátýho je. A dneska je 17. června. Vy? A víš, a Lukášek si hraje. No, Lukášek si hraje, šikovný chlapeček. Dělá pokroky. No, škoda, že se u toho ještě neusměl, on špulí tu pusinku, vej, on se na to soustředí. To je jak maminka, vej, když něco dělá. No to víš, že jo? No to víš, jo, ještě pořádně. Pořádně. No honem. No honem. Sluníčko. Honem. No honem, ukaž to. No honem. No takhle to děláš dobře. No takhle. Takhle je to dobře. To víš, že jo? Sluníčko naše malý. No jo, ono ti to leze dolů, veď, jak za to taháš? No honem ještě, no honem. No honem, Lukášku. No honem, ukaž to. No ukaž to honem. No takhle to dělá dobře. Tak se mu to líbí chlapečkovi malýmu. No jo.